Krásný dobrý den, milí posluchači. Zdravím i vás, pane Kozák. Já taky zdravím, Františku. My jsme se tady dneska sešli, aby jsme si popovídali nad dalšími tématy, které jsem nazbíral za zbytek týdne, ať už od vás diváci, nebo prostě na své cestě životem. A na začátek bych rád jenom zmínil, kolik vlastně proudů, co se týká vlastně znalosti předků nebo nějaký historického výkladu, už kolem nás je, co se týká konkrétně véd. Teď jsem se nově dozvěděl o panu Robertu Macháčkovi, kterýho pan Kozák říkal, že vlastně ani nezná, on totiž vůbec nic nenatáčí, ale v tomhle směru mě napadlo zmínit, že už vlastně sleduju ty procesy kolem nás, a to je třeba pan Zelem, který vlastně tvrdí, že tamilština byl nejstarší jazyk. Je tady paní Ovčáčková, která vlastně zase razí teorii bukvice, jakožto jazyk, ze kterého všechno vzešlo. Pak jsme tady měli i u nás na kanálu pana Víta Šedivýho, což byl vlastně rodinný gnostik, kde já vlastně u tady v těch všech směrů postrádám takovou, i když teda pana Roberta jsem se dozvěděl dneska, tak to ještě nevím, ale myslím si, že to je všechno nějaký podobný, že tam postrádám tu snahu jako o čištění toho poháru poznání. Že vlastně každý si jede tu svoji linku a já bych rád vlastně, pane Kozák, kdybyste tohle mohl okomentovat, protože jste zmiňoval, že třeba jste viděl přednášku nebo diskuzi s paní Ovčáčkovou, tak co byste vlastně k tomu řekl a jaký je nejlepší řešení tady z toho? Jo, tak tohle to je samo sebou velký téma, který je zpracovávaný ze všech možných stran a těch teorií o prajazyku je obrovské množství a já tady kritizuju nebo komentuju především hlavně tu mainstreamovou teorii, která ovládá úplně teda současný intelektuální mainstreamový teda svět, který je teda přesvědčený o tom, že tady existovala nějaká praindoevropština psaná s hvězdičkou a sestavování této praindoevropštiny se věnuje spousta lidí. Já tady mám dokonce slovník té hypotetické praindoevropštiny od pana Julia Pokorného ze Švýcarska. A já tím, že vidím do véčtiny a vidím do sanskrtu, tak jednoznačně vidím, že to je omyl, že to je omylná cesta, protože to je cesta, která vůbec nerespektuje kořen, nerespektuje zdroj. Omylně se domnívá, že je možný pracovat takovým statistickým způsobem, že zjistíme, jaký je nejčetnější slovo ve všech dnešních indoevropských jazycích, který je společný, a když to má jako nějaký statistický větší rozsah, tak prostě prsk řekneme, tak to pravděpodobně byl teda ten praindoevropský kořen a z toho, že to všechno vyrůstá. Já právě buduju teďko ten slovník výkladový védsko, sanskrtsko-český a zabývám se překladem védštiny, takže jasně vidím, že to je omylná cesta, protože ten zdroj my musíme hledat v jednom jako místě a to místo právě je zázračný, protože je to místo inspirace, duchovní inspirace. Je to teda něco, co právě nalézáme ve véčtině, takže já jsem zastáncem a propagátorem toho, že véčtina je naše prapůvodní indoevropská řeč, nebo možná něco velmi podobného,
až totožného s tou véčtinou právě z toho důvodu, že ta praindoevropština teoretická nemá vůbec žádný společný kořen, nemá žádný společný základ. Je to vlastně taková digitalizace řeči z nevědomosti, protože ve skutečnosti ta řeč byla analogická. To znamená, že všechny ty slova vycházejí z jednoho smyslu a tím smyslem je právě osvobození člověka, probuzení člověka z toho zvířecího světa materialistického a z toho nevědění směrem k vědění. A tohle to prostě ta praindoevropština v sobě naprosto nemá. Takže je vidět, že to je jako velký omyl, ale je mi jasný, že ten současný svět právě tomu fandí, protože je materialistický a protože pracuje na tom, aby právě lidi nepoznávali, aby se neprobouzeli, tak z toho důvodu jako se tomu dál fandí a dál se to rozpracovává, ale je to cesta do bažiny, to říkám rovnou. No a ohledně těch všelijakých teorií, tak já jsem možná i tady pro tebe nebo pro někoho jiného v přednáškách komentoval a mluvil o tom, o té zajímavé knížce o primordinární řeči od toho našeho vzdělance dnešního Ivo Budila. A tam je nashromážděno spousta velmi zajímavých informací, vřele tu knížku doporučuju všem posluchačům. I když s těma závěrama pana Budila tak úplně nesouhlasím, tak je to knížka vzácná a obrovsky informující. No a tam právě z toho vysvítá, že právě jeden z těchto těch pokusů o vyložení prapůvodu řeči vycházel po celý středověk jasně z Bible a z toho, že teda to byla svatá kniha, která vládla tady myšlení Evropy, tak ještě dokonce v 19. století existovali nějaký učenci a možná, že existují i dneska, který jsou přesvědčený, že první řeč byla hebrejština, jo. Tak to kritizuju a odmítám naprosto, protože právě ta véčtina má tu obrovskou výhodu, že to je řeč, která má křídla, řeč, která pracuje s důležitostí samohlásky, která je ve véčtině reprezentantem Brahma, to znamená té duchovní síly, která rozpíná svět, která vlastně umožňuje vůbec formy a tak dál. Takže ty semické řeči na tohle to nemají, protože to jsou demiurgovské řeči, které pracují jenom se souhláskama a samohlásky podceňují, ne-li vůbec nevnímají. Takže předpokládat, že tohle by byl začátek, tak je to prostě převrácený pohled na svět. Jo? Je to stejný, jako když dneska vítězí tato chtonická nebo tamasická linie myšlenková, tak ta se uchyluje právě vždycky k tomu, že svět a všecko a život vznikl ze spoda, že vznikl z hmoty a z toho důvodu potom znásilňují historii světa, že jo, takže mluví o tom, že první tady byli černoši, že jo, a z Afriky se rozšířil člověk do celého světa a podobné teorie. Tak to je potřeba vidět trošku právě pod jako vzděláváním se ve védské tradici, která právě ukazuje na důležitost toho duchovního principu, toho světla poznání, který proniká celou gnozí džňánou
a který mluví jednoznačně o tom, že právě ne, jako z černého zrnička hmoty nevzniknul život a svět, ale že život a svět vzniknul právě z toho epicentra světla poznání a teprve schlazením nebo takovým zhoustnutím tohle světla, který nemůžeme ztotožňovat se světlem fyzikálním, to je prostě světlo poznání, to je prostě duchovní hodnota. Mm-hmm. Takže z toho potom teprve začaly vznikat ty všechny hmotné útvary, které jsou ve světě. Takže těch teorií prostě tady je spousta. Já jestli to teda můžu zhrnout, tak vlastně ta nejdůležitější rovina, vykreslím ty dva principy, které vy vlastně stále opakujete, je to ten duch nápodoby, který vlastně z těch duchovních a světelných vlastně informačních rovin to stahuje do té hmoty a pak vzniká to, co vzniká. A ještě jsem chtěl zopakovat jeden a ten mi vypad. Ale každopádně se týká to, já jsem se vlastně naučil u vás na sanskrtu, že v těch vědách se vlastně písmo píše ještě ze zhora řádku, že vlastně teče jakoby ze zhora, že tam je ještě zachována tady ta rovina. Ano, to je prostoupený jedním smyslem a to je, že právě ten život přichází z hůry, že nepřichází ze spoda, nebo lépe řečeno, že ten život teda je sraženinou nebo spojnicí toho horního principu, kterýmu se ve vědě říká Puruša. Když se budeme bavit o písmu, tak jenom to chci trošku poopravit, co si řekl, protože písmo je už úpadková forma, takže to, že to písmo Devanagari má nahoře tu linku, tak to respektuje jenom tu védskou tradici, ale vzniklo tisíce let potom, co tady už se teda mluvilo, jo? Co tady prostě ta řeč existovala. Já jsem něco taky chtěl ještě k tomu, co si řekl, ale teď už jsem to zamluvil. Tak já jenom doplněk to taky mám od vás, že vlastně proč můžeme tvrdit, že ta řeč tady je delší dobu, protože v podstatě se ty stejný podobné principy a tradice dochovaly u aboriginců, což víme, že jsou oddělený docela dlouho od no všude po světě, jasně, dokonce i jako ty nálezy v Americe neuvěřitelný, že tam u Májů najednou rozluštili ty obrázky a zjistili, že to je prostě ten strom poznání s tím ptákem ve větvových, to pro mě byl naprostý šok, když jsem tohleto zjistil. A ty třeba ta symbolika toho býka nebo uctívání prostě symbolu toho býka, tak to je taky rozšířený absolutně všude po celé Euroázii, že jo, a má to velikánský význam. Já jsem chtěl ještě říct, aby právě to bylo pro toho posluchače jasnější, ta materialistická otázka základní, že jo, když mě takhle někdo poslouchá, že jo, tak je, no a jaké světlo to je, nebo kde to, jak víte, kde jste si to vymyslel, že tady je nějaký duchovní světlo, nebo jo, no, to je ta základní vlastně vůbec duchovní otázka, že jo, a na to ta odpověď je taková, že je to tato bytostnost toho takzvaného ducha neboli světla poznání, tak je prostě přístupná jenom pouze vnitřní prací, vnitřním procesem poznání, celoživotním procesem poznání. Pokud člověk není schopnej rozlišit Purušu a Prakrty, to znamená rozlišit tu duchovní bytostnost přítomnou, jak u nás, tak všude ve světě, a odlišit ji od toho materialistického
pohledu na svět, který uznává jenom hmotu a nevidí nic jiného, než to, co se dá změřit a zvážit, no tak takový člověk samozřejmě považuje všecko to, co povídají lidi, kteří se tímhle tím zabývají, nebo kteří už pronikli do toho, do té duchovní nauky, za bláznost. To je pochopitelný. Jo? To je vlastně ten materialismus. Mm-hmm. Takže ve svým podstatě tady je ten odvěký pohled na ten svět materialistický a bez teda nějakého vyššího principu. A ten pohled, že jo, s tím nějakým vyšším, hlubším principem, Bohem, vesmírem, já nevím, každý tomu říká trošku jinak. A to jsme si tady vlastně vyjevili, že... Ano, tady, když, promiň, že tě přerušuju, ale to si řekl dobrý slovo s Bohem, že jo. Je strašně důležitý právě vidět, jak se s tím slovem Bůh pracuje, protože materialisti nebo lidi, kteří vězejí v tom materialistickém pohledu na svět, tak říkají, že taky věří v Boha, že jo. Mají tady toho židovského Jehovu, nebo tady mají podobný všelaký chtonický božstva, nebo mají Šivu v Indii, že jo, ale to je právě pouze nedorozumění, protože to, co v té skutečné duchovní tradici, v té gnostické tradici je právě ten Bůh, tak to je právě to světlo poznání. Jestliže tady někdo velebí pána světa nebo ředitele všech událostí, které se tady kolem nás dějou, tak tím si se říkají Bůh, ale tím vlastně myslej jenom toho demiurga, jenom toho pána hmoty, pána času, a to není ten Bůh, o kterém teda tibetská tradice mluví. Jo. Přesně tak, ten starý pán na obláčku s plnovou sem, což je to úplně extrémní materializace, no, toho. To už je prostě tak o tom nemluvíme. Lidová pohádkářská tradice. Přesně, tak výborně. Tady jakoby vidíme, že ten světonázorový pohled člověka, který tadyhle tu duchovní podstatu nechápe, tak je to prostě pro něj absolutně nepochopitelný, nesrozumitelný, nepřijatelný a tak dál. Tak děkuju za tohleto vykreslení a my jsme se vlastně bavili, že jsou tady teda různí lidi, kteří to vlastně bádají a šíří informace, takže vlastně to stojí na těch lidech, jak jsou si schopní ověřovat fakta. A tady v tom mě napadá otázka, vy vlastně pracujete, já nevím, 30-40 let, jako aktivně z lingvisticky máte spoustu napsaných knížek, což vlastně až za tolik lidí se pochlubit nemůže tímhle. Kolik vlastně vás takhle kontaktuje třeba ostatních badatelů, že by s váma chtělo prohodit nějaký jako myšlenky, teze eventuálně, jestli tam ta spolupráce nějak funguje dlouhodobější, anebo si vyslechnou a pak to třeba utichne. Jaký máte zkušenosti? No, já mám zkušenosti velmi tristní. V podstatě vůbec žádný kontakty nepěstuju nebo nemám. Já mám prostě akorát tu svoji gnostickou školu, která se úspěšně rozkvétá. Mám potom čtenáře, kteří si kupují mý knížky a píšou mě třeba děkovný maily. Nemám teda, pouze v 90. letech jsem měl všelijaký teda nepřátelský, nenávistný maily, to když nastupovala ta éra toho obdivu, toho židofilství, že jo, tak všichni ty, kteří začali zkrátka chodit na hebrejštinu a začali zkrátka přestupovat na židovskou víru, tak pro ty jsem byl antisemita. Já chci říct, že veškerá duchovní škola, která odmítá právě toho demiurga, toho Jalda Baota, jak mu říkali, toho pána chaosu nebo pána smrti a hmoty, to znamená židovského Jehovu, taky je teda takzvaně antisemická, ale to se vztahuje na duchovní antisemitismus, ne na rasovej, to je hrozně důležitá věc, protože právě
ten obvyklý antisemitismus je rasový a to je samozřejmě nepřijatelný, protože je spousta takzvaných židů s malým ž, který jsou Slovani nebo Angličani nebo Američani, a je spousta židů s velkým ž, který jsou původem židi a přitom jsou to lidi, kteří nechtějí mít s židovskou vírou nic společného, nebo který dokonce pochopili, že to není nic dobrýho uctívat starý zákon a tam ty krvavý všechny věci, jo, takže tak jako rasismus ne, ale duchovně jako odmítat tuhle tu tradici, tak to si myslím, že nejenom, že je možné, ale že je dneska spásné a zásadně důležité, protože všecko to, co se dneska děje, tak se děje právě pořád ještě pod vlivem té židokřesťanské tradice tady na západě, a že lidi by se měli probouzet, protože zkrátka jinak jsou ve vězení toho materialisticko-chtonického smýšlení a to člověka hubí, tomu nepomáhá. Ve vytyčených hranicích. A tady k tomu jsem chtěl zase doplnit a vypadlo mi to. Jo, už vím, vaše doplnění vlastně, že ten duchovní antisemitismus, to je výborný, mně to bylo jasný, ale to takhle to jako zvědomit. A tady k tomu mě připomíná, že jsem se dočet, že vlastně v Rusku mají tři slova pro židy. Právě proto, že chápou, jak je důležitý jako rozlišovat ty jednotlivý vlastně naprogramování, protože ten člověk, že se narodil jako židem, to vůbec není směrodatný. Směrodatný je to, jakou tu koncepci nebo tu jak tu myslí, mentální jak kruh se chová, kam směřuje, přesně. Samozřejmě. A proto oni měli tři, že jo, ten žid, který fakt byl žid, ten, kdo se jako židovsky narodil, ale už žil prostě normálně. No a ty žil, znáš ty tři slova? Už si je moc nepamatuju, ale myslím, že to byl jevrej, judej a prostě žid, ale... Dlouho jsem to neopakoval. Já už teď ti to tak nevysypu z rukávu, ale to bychom se pak museli speciálně, tam je spousta zajímavých věcí, že jo, vzrušujících ohled na tuto tu tématiku. Právě bych nezabíhal do detailu, ale ten princip, co jsem chtěl na tom vyzářit, je, že pokud někde používali různý slova a nám se zdá, jako, že to je to jedno, tak to není, že my, oni byli hloupí, že, jako, že si nedokázali myslet jedno slovo, ale že my už dávno jsme zapomněli, jak důležitý to bylo rozlišovat. A to samozřejmě není jenom u těch židů, ale no, i jinde. To je právě všude, že jo, to, s tím se setkávám při překládání ze sanskrtu pořád, že jo, nebo i z jiných jazyků, je z latiny, nebo že prostě třeba i máme jenom jedno slovo na lásku, že jo, ale ve skutečnosti těch slov mají ty kultury, který lépe rozlišují, než třeba v současnosti my, tak mají těch slov na lásku víc, že jo, i starořečtina měla víc slov na lásku a takhle to je se spoustou termínů, no. Takže to je vlastně jedna z rovin, kterou při tom odfiltrovávání nebo při tom svědomitém pracování s těma znalostma je potřeba brát v potaz a samozřejmě takovéhle věci. Je zásadně důležitá věc je právě jako serióznost toho jak myslícího člověka a jeho schopnost sebereflexe a opravy v tom poznání, že jo. Běžný typ právě člověka negnostického je, že si něco umané nebo se mu zazdá, že něco je pravda a bez nějakého většího zkoumání se pustí do velebení této cesty nebo toho autora nebo té ideologie a potom vlastně pokračuje dál a škodí, protože vlastně ani seriózně neví, jestli říká něco, co je pravda nebo ne, takže ten poměr k pravdě je zásadně důležitá věc. No. A to nemá jen tak jako každý, že jo, to prostě takhle to je. No. A dalo by se teda říct, že to vlastně trošku se dá přirovnat k nějakému jako fanatismu nebo bezhlavý víře, která vlastně tomu člověku nedovoluje
na to se podívat, protože by pak třeba přišel o ten svůj zdroj nebo nějakou tu výjimečnost. Proto mně přijde jako asi nejhlavnější faktor tady u toho. No, to říkáš dobře, ale já bych chtěl tady udělat takovou generální čáru, protože my se pořád bavíme jako dva lidi, kteří mají zájem opravdu, kteří mají zájem zjistit, jak teda ty věci jsou. Ale to je jenom dialog nebo rozhovor v rámci jedné skupiny člověka, protože ve skutečnosti je to tak, že se lidi dělají právě přístupu k pravdě a ke světlu poznání na zásadní dvě skupiny a ta skupina, která zkrátka nemá tenhle ten dar zájmu o pravdu nebo nevidí v pravdě to největší bohatství člověka, jaký může být, tak ta právě je zajímavým způsobem a vždycky byla a vždycky bude převrácenecká, bude prostě pervertovaná, perverzní. A dneska to můžeme nádherně vidět, že prostě to jsou lidi, kteří právě jsou postižený tím duchem nápodoby, který nemají vlastní kamna, vlastní zdroj světelnosti a inteligence, ale přejímají jenom názory druhých těm, kterým chtějí fandit. A tím dochází k tomu, že tady vzniká obrovská armáda lhářů, obrovská armáda podvodníků, který jsou přesvědčený o tom, že účel svědčí prostředky a když oni něco chtějí, jako třeba dneska chtějí, aby Ukrajina porazila Rusko, tak jsou ochotní lhát, až se jim za ušima práší a jim úplně jedno, jestli je to doslova směšný, ale prostě lžou a lžou a lžou, tak to není něco aktuálního, ale já jsem právě pochopil, že to je něco, co provází lidstvo od samého začátku. Prostě jistá část duší tíhne k tomu světlu poznání a k pravdě a jistá část duší tíhne k té zemi a k bohatství země, prostě k té bohyni Kálí a k Šivovi a k Jehovovi a stará se, nebo rozumí pod slovem bohatství, rozumí jenom prostě prachy a zlato a statky, že jo. Takový dobrý příklad na to, jakým způsobem vlastně přistupuje ten chtonismus k dobru, je latinský slovo abonum, abona, který znamená primárně teda dobro, ale naprosto běžně se to ve středověkých kronikách a listinách a podobně používá jako statek, když někdo měl zkrátka velký majetek nebo nějakou latifundii nebo zkrátka nějaký majetek, tak to se docela normálně nazývalo bonum a čeština to převzala, takže i ve starých českých ještě letopisech nebo dokumentech je psáno třeba, že ten a ten hospodařil na svém dobrém. Jo? A to znamenalo na svém statku. Mm-hmm. Jo? A takhle to je prostě jistá část těch materialisticky smýšlejících lidí, který nezajímá pravda, který zajímá akorát právě ten majetek hmotný, tak ta zkrátka tíhne k tomuhle tomu bohatství a žádný jiný bohatství nezajímá. Podívejme se na ty výsledky, že jo? Podívejme se, do jakých zrůdností se to dostalo, že dneska všichni vědí, že celý svět, nebo minimálně ten náš západní židokřesťanský svět, tak je řízený prostě obrovskýma pracháčema nadnárodní finanční lobby, která si z nás dělá legraci, která korumpuje, která proniká do všech státnických struktur, má tam svý lidi a tak dále.
A teď mi přišla otázka, jak z toho vlastně ven, protože z toho, co jsme si teď pověděli, tak je viditelný, že většina těch lidí nemá vlastně tu úctu k pravdě, i když si to třeba sama o sobě myslí, namlouvá, že to je vlastně i to, že oblbujeme sami sebe. Takže je vidět, že ten daný člověk vlastně nemůže pomoct tady na té cestě poznání. Takže je to vlastně na tom zbytku populace, aby získali to rozlišení minimálně v té úrovni, kdo teda tu pravdu opravdu ctí a hledá a jde za ní a kdo ne. A já tady to je jako dost složitý rozeznat, ale myslím si, že jedno jako s kritérií může být to, že ten člověk je ochotný jít s kýmkoliv do diskuze právě proto, aby se vyjevilo, jestli mu náhodou něco neuniká, nebo aby mohl jako říct ten svůj pohled na věc. Jo, dobrý, a to proč je... to zmiňuji, je, protože třeba paní Ovčáčkový jsem to nabízel, párkrát jsem si s ní psal a v podstatě od ní byla jediná věc, jako že má napsanou knížku, jestli chce, ať si to jako nastuduju. A to stejný s panem Zelemem jsme si vyměnili, já nevím, asi 15 e-mailů, nakonec říkal, že udělá třeba nějaký video, na který bychom mohli zareagovat, protože taky vlastně jsem nebyl schopný dostat se do nějakého jako pracovního módu, kdy jsem posílal nějakou přednášku od vás, na co on reagoval, no ale pan Kozák tam něco tvrdí a jako na základě čeho to tvrdí, tak jsem mu psal, no tak mi napiš, jak by si chtěl jako tu analýzu nebo ten podklad ty, abych věděl, jako na co se ho mám ptát, nebo pojď do té diskuze jako takový. A z nějakého důvodu to prostě neklaplo, může to být, že jsem třeba moc hrl, nebo já nevím, ale tohle právě zažívám dnes a denně a znova chci jenom vypíchnout, že prostě s těma, jak já jim říkám, jednookýma králama je to složitý a tím pádem musíme apelovat na nás všechny, na nás jednotlivce, aby v té společnosti se to začalo rozlišovat, protože jinak tady v tom bordelu budeme asi stál. No jasně, no, tak je to, dneska je prostě ta doba, kdy je umožněno, aby člověk bez jakéhokoliv vzdělání, aby se vrhnul a začal psát jednu knížku za druhou a možná, že o tom ještě budeme mluvit, že jo, mluvil tady o setkání s mimozemšťanama a s nějakýma reptiliánama nebo tak on se to asi nějakýma... hodí, tak pojďme na to rovnou, já si tam přejedu a vy vlastně jste narážel na tu knížku, jo, můj jo. Otec byl MIB. Ano, ano, od autora německého, který se píše s pseudonymem Jan von Helsing. Klidně dám mluvte. Van Helsing, možná Van Helsing. A je to něco neuvěřitelného, ale je to něco, s čím ano, ano, Jan van Helsing má pseudonym a vydal už několik knih, samo sebou s velkým úspěchem. Já bych k tomu chtěl něco závažného říct, protože těch knížek takzvaně ezoterických je prostě obrovské množství a podílí se na tom opravdu celý svět. To není jenom třeba produkce, která by příštila z Ameriky, ale v Rusku vychází taky úplný šílenosti. A je to způsobený tou naprostou jednak neseriózností těch autorů, protože smysl toho jejich psaní je především a hlavně, aby vydělali hodně peněz. Já s tím mám zkušenost, protože kdysi dávno, dávno, ještě předtím, než jsem založil nakladatelství Biblioteka Gnostika, tak jsem překládal pro nakladatelství Pragma knížku z němčiny, která se jmenuje Pět Tibeťanů. A tato knížka se stala velmi slavnou v Německu a proto taky se to tady vydalo a přeložilo do češtiny. A ta koncepce těchto knížek je jako velmi, velmi podobná. Jedná se totiž vždycky o jakéhosi skromného občana, který má možnost se seznámit s nějakou veličinou a tato veličina samo sebou je fiktivní osoba,
vymyšlená tím samotným autorem a ta fiktivní osoba potom prostě vypráví všelijaký ty zázračné příběhy, které ho potkali a podobně. Tady v případě těch pěti Tibeťanů, že jo, tak to bylo, že prostě se seznámili s jakýmsi plukovníkem, který zkrátka vypadal ve stáří jako mladík a začal vysvětlovat, že prostě se tohleto naučil v Tibetu a tam, že ty mniši cvičejí těch pět cviků, který udržují věčný mládí a takhle. Takže stejným způsobem existuje, to je prostě přímo metoda nebo model, scénář pro tisíce všelijakých knížek, který právě vychází na tohleto téma a ta knížka, kterou teď mám jako před sebou, do které jsem se trošku koukal, protože mě ji půjčila jedna žačka sanskrtu, tak je přesně sepsaná podle této metody. Je to vlastně takovej blesk, který má velký úspěch a je to osvědčený, že to má velký úspěch, když se vezmou všechny senzace a záhady a tajuplnosti a dá se to dohromady tak, aby to bylo aspoň částečně uvěřitelné, tak prostě to má úspěch. No to. Takhle se dělají dnešní ezoterické knížky. To znamená, že to je vlastně změť povrch nebo změť informací, které nejsou vlastně do detailu a v kontextu vlastně řešení a jenom člověk si tam vlastně hledá to, co mu zapadá. No právě, že tak jako se píšou dneska romány, takže zkrátka se staví to, co je na trhu jako velmi, velmi žádané a všechny ty motivy, které jsou na tom trhu žádané, tak se zapracují do toho románu, tak stejným způsobem si prostě takovýhle autoři vezmou právě mimozemšťany a všelijaký záhadology a tajemství egyptských pyramid a tak dále. Já neříkám, že naprosto všechno, co tady ta knížka obsahuje, že to jsou nějaké lži, ale je to absolutně neseriózní, protože zkrátka to pracuje takovým způsobem, že nedokládá ty zdroje, nedokládá ty fakta tak, aby člověk jim mohl uvěřit a občas to vyloženě teda lže. Dokonce tady je právě i celkem sice popleteně, ale ne, celkem seriózně sepsaná kapitola o gnozi, takže protože do toho vidím a protože to mám nastudovaný, tak právě jako takový lakmusový papírek jsem si zkusil tu kapitolu o té gnozi přečíst a je to prostě něco, co bohužel není zdaleka tak revoluční a radikální, jak by mohlo být, jak jako já gnozi popisuju ve svých knížkách, což ovšem tenhle ten německý autor neví, takže vychází akorát z toho, co o té gnozi píšou němečtí mainstreamoví autoři a z toho jako nic moc senzačního nebo prostě zajímavého nevychází. A ve skutečnosti právě je to super senzace, že, jo, že Ježíš Kristus prostě vůbec neexistoval tak, jak je popisovaný v Biblii a že celý to židokřesťanství napodobovalo buddhismus, to jsou zásadně důležité věci, protože vrhají světlo i na to, jak potom
dál se bude takováhle civilizace na základě jako lživých základních zdrojů a myšlenek rozvíjat. Jo? Já v tom vidím dokonce právě kořen celého dnešního neštěstí, že prostě tato lež a tohleto pokrytectví se dostalo k moci a dostalo zelenou a tak se dál rozvíjí. To s tím, to vlastně říká i koncepce společné bezpečnosti, že vlastně žijeme v biblické koncepci. A já tady jenom zmíním, že vlastně mě zase se dostala kniha Dějiny řádu tovaristva Ježíšova. Já jsem vám to vlastně zmiňoval od pana Bílka 1896 a teď to jenom v rychlosti, že jsme si říkali, že bychom se o tom pobavili někdy do budoucna, až si zpracuju vlastně od kolegy informace, ale zajímavý bylo, že to tovaristvo Ježíšovo zmiňují i tady v knize, tak jenom i kdyby posluchači chtěli, měli nebo chtěli se účastnit tady blížší diskuze na tohle téma, eventuálně měli nějaký zdroje zajímavý, tak ano, budeme rádi. Ano, ano. No tak to samozřejmě ty jezuiti, to je velký téma, takový, řekl bych, hodně dramatický, zvlášť v českých teda poměrech, protože že jo, tady vzhledem k tomu protestantismu a té naší odbojnosti vůči katolictví, tak tady potom jezuiti po Bílý hoře sehráli roli teda těch pronásledovatelů té české duchovní školy a takového, takové jméno Koniáš, to zná prostě asi každý člověk tady u nás v Čechách. No ale když bychom se dívali právě koncepčněji nebo celkovostním pohledem na ten celý jev, tak jsou to jednoznačně vojáci, teda panenky Marie, že jo, to byla jejich jako ikona. A to je závažný a to rozebírám v řadě přednášek, o co se tady jedná, ohledně té bohorodičky nebo té Panny Marie. To teďko nechci rozebírat, ale fakt je ten, že prostě působili misionářsky po celém světě, účastnili se právě toho, té kristianizace dobitých území a našli si právě tady takovou linku, po který šli. Je zajímavý, že oni byli dokonce na jistou dobu zrušeni, že neexistovali, ale potom zase zpátky byli přijati a zase znova mohli rozvíjet činnost. A fakt je ten, že pokud to dělali v tu kolonizaci nějací rozumní lidé, takže vyučovali normální vzdělanost, která chyběla, že jo, v těch různých zemích, jak ať už v Jižní Americe, nebo v Africe, nebo v Asii. A řekl bych, že teda i přispěli v té své kolonizační činnosti do vzdělávacího procesu těch různých kultur, ale nesmíme nikdy zapomenout na to, že prostě se vychází z toho židokřesťanského zdroje, to znamená, že pořád jde o to inkulturovat všechny ty černoušky, ty Číňany, ty Indiány židokřesťanstvím. To prostě se nedá tohleto odbourat a proto je ten problém nebo ten pohled pozitivní na celou tu jejich činnost, tak má nepochybně jako tenhle ten podtext a je to problém to takhle vnímat. To tam vnímáme. Takže vlastně s tímhle tématem nebo s tou historií trošku souvisí i Chazaři, chazarský chanát, kdy vlastně, co já mám za znalosti, je to věc z historie téměř vymazaná a vy jste vlastně zmiňoval, že
jsou nějaký východně západní Židi. Jak byste tohle jako okomentoval nebo doplnil no, do toho vašeho obrázku? Františku, to si udělej rozhovor z VK, ten ti to všechno krásně vysvětlí. Jo. Je to, já chci říct, že tady, jak jsem se bavil o tom Van Helsingovi, tady o té knížce, tak právě on je zakazovaný v Německu a ve Švýcarsku, protože ho obvinují z antisemitismu a on právě ale vůbec nepoužívá termín Židi, on používá termín Chazaři a zařazuje se tak do týhletý, jaksi do tohoto scénáře, že tady zkrátka podle VK bojujou ty západní Židi s těma východníma, což jsou ty Chazaři, což teda je něco, co si myslím, že je mimo pravý chápání světa. Já rozvíjím tu teorii globální strategie autority, která si myslím, že právě se osvědčuje, ale to teďko tady nebudu rozebírat. No ale zkrátka a dobře, ten ty Chazaři, že jo, to vlastně je národ, který přijal židovství jako za svý a skutečně vzhledem k tomu, že čím ta mentalita vyrůstá víc směrem k Indii na východ, tak tím víc přijímá prostě to kontinentální myšlení. Takže ten souboj, o kterým se domnívá VK, že je souboj uvnitř teda židovství, tak ve skutečnosti má daleko větší rámec, daleko bytostnější rámec. To bych panu VK někdy rád vysvětlil, kdyby jsem se s ním bavil. A to je právě ten, že je tady souboj mezi tím kontinentálním myšlením a tím východu a tím vodním myšlením západu a celá ta válka nebo ten ideový spor, který potom může přerůst i do nějakých mocenských sporů, tak vychází tady z téhle koncepce. Jo? O tom my jsme se že už několikrát bavili a dokonce jsem pokládali ty doplňující otázky, že vlastně to není samostatný faktor, jakože by všechno víc na západ tohle to nasvědčovalo, protože jsem se ptal třeba například na Brno, nebo teď máme příklad Ukrajiny, kde vlastně jsou to státy, které jsou relativně východně, ale ten vliv toho západního myšlení nebo toho materiálního myšlení je tam vlastně větší, takže to je jenom takový jako zevrubný. A rád bych ještě doplnil k panu VK, že on tak trošku jako používá terminologii koncepce, ale jinak podle mýho naprosto mate a je to vlastně ta provokačně imitační činnost, jenom má lidi na cestě. Takže to já jsem si asi udělal domněnku, že já jsem myslel, že to dělení je od vás a to jste jenom si dělal srandu od toho VK. Tak by mě jenom zajímalo, protože o jakém boji on tam vlastně mluví, eventuálně si vy vnímáte nějaký boj mezi těma židama v tom židovství, protože Tak nepochybně, tak jsou Židi, kteří židovství nenávidí, jako třeba Franz Kafka, že jo? A jsou Židi, kteří zkrátka úplně přirozeně s tím nějakým způsobem konvenují, buď oficiálně, že stoupí vyloženě teda do synagogy, nebo který jsou mimo, ale v podstatě máš stejné myšlení. Tak tohleto. Zkusím upřesnit otázku, protože to, že vlastně jsou Židi, kteří vlastně prohlídli a už nemají s Židama s tou mentální úrovní vlastně nic společného, což bude asi případ toho France Kafky, tak to se asi děje. Nicméně já jsem si asi udělal domněnku, že tady existují uvnitř té mentální kryt židovský dvě různé skupiny, které by byly nějak hodně viditelné a mezi sebou bojovaly, protože toho já si nejsem vlastně vědom, nebo teď nevím, na co se naráží. A jestli do toho kontextu, protože ty Chazaři jako takový, to bylo, byl to vlastně stát, který byl docela jako mocnej a máme ho vymazaný z historie. To mně přišlo jako, že celkem jako na tom se shodneme, tady to je ten fakt, který já tak jako chápu, vnímám. No, tak do toho bych radši moc nastupoval, protože tam nemám konkrétní historické povědomosti, abych mohl jako něco tvrdit proti nějaký jako oficiální lince, ale já si myslím, že právě
Když se podíváme na ten konflikt právě z hlediska té globální strategie autority, takže je to zásadní pohled, který vysvětluje právě spousta fenoménů toho, té animozity, toho nepřátelství. Je to, jak vysvětluju, stejný fenomén, který najdeme vlastně v jakýkoliv ideologii, například podobná animozita je mezi třeba pravoslavnou židokřesťanskou církví a západní církví, že? Nebo úplně to samé vlastně můžeme vidět i v rámci islámu, kdy ty šíti, který mají svoje jako výsostný území v Iránu, že? Teda na tom vlastně východu, co je nejblíž k Indii, tak jsou v opozici vůči těm sunitům, který posilují směrem na západ, že jo. To je důležitá věc, jo, že vlastně někde tamhle na západě v Maghribu, tak to už jsou vlastně všechno suniti. Jo. Takže tenhle ten fenomén, tohleto fenomén je potřeba si všimnout a takhle chápat v rámci té globální strategie autority, že se vždycky ta polarizace musí objevit. No a tady se objevuje v rámci toho židovství taky. To je jediné, co bych tomu takhle obecně mohl říct. Výborně. Tady já jsem si udělal poznámku napříště, protože vlastně vy víte, že, jo, že já taky studuju koncepci společné bezpečnosti a už jsem několikrát se snažil poukázat, že dle mého názoru ty principy, které jsou vyzařovány koncepcí, tak ještě upřesňují tadyhle ten popis, který vlastně říkáte tou globální strategii autority, tak mě napadá, že některé ty fenomény bychom si vlastně mohli zkusit konkrétně vysvětlit skrze ty jednotlivé pohledy. Nicméně, pojďme dál. Mám tady další otázku na vlastně Tartáry, jak stručně zakomponovat, protože to je téma, kterým se docela věnuju a přijde mi tam jako spoustu zajímavých tezí. Nicméně, vy se na to díváte úplně jinak, ano, tak jestli by se ano, to mohl stručně shrnout. Tak já se na to koukám jako pohledem archivářským, teda člověka, který jako pracoval s originálníma pramenema historie, přečet spousta listin a četl středověký kroniky a zprávy cestovatelů, že jo, středověkých. A z toho mě vyplývá závěr, že celá tato idea nebo tato hypotéza nějaký velký Tartárie, že to byla nějaká velká říše, tak já to podezřívám z omylu, protože nejsou žádný doklady archeologický, protože by tam nějaký města nebo něco podobného byly. A hlavně především vím, jakým způsobem pracovali středověcí kartografové s neznámým územím. Tam prostě nechtěli nechat volné místo na té své mapě, takže tam vždycky napsali nějaký dojem nebo nějakou svoji hypotézu nebo dokonce fantazii. A tohleto, když si potom vezme člověk, který právě věří, že co je psáno, to je dáno, a když vidí někde něco nakresleného a vidí mapu středověkou, na který je za Uralem napsáno Velká Tartárie, tak prostě tomu věří, on nechápe, lidsky nechápe, jakým způsobem prostě se věci vytvářejí, že prostě ten anglický nebo holandský kartograf věděl, že tam někde žijou ty Tataři, že jo, tak prostě tam udělal Velkou Tartárii. Ten dobrý princip je jako srozumitelný a jako chápu, že asi může platit na spoustu lidí, nicméně doufám, že já jsem jako třeba badatel už otevřený, možná jsou tady další a já tady k tomu závěru docházím jenom z toho, že by to bylo na té mapičce a tady bych se chtěl zeptat, protože existují tam vlastně z vesmíru viditelné jako pozůstatky po obrovském opevnění a hvězdicovicích pevnostech, který vlastně podle toho, že se to používalo proti dělům, víme z který doby, zmizelo to tak, že vlastně nejenom, že tam byl obrovský úsilí a vidět, že byly stavěný vlastně modulově, nebo jak to říct, že to bylo typologicky stejný, ale dokonce se to ještě jako celý zahladilo.
Takže ty archeologické nálezy, myslím si, že třeba tohle by mohl být jeden z nich, ale rozhodně bych se do příště připravil víc. A zároveň ještě doplňující další otázka, jsou ještě staré mapy třeba Píra Rýse a já nevím koho dalšího z těch 16. století, kdy vlastně máme dochováno, že to nejsou jejich mapy, ale že obkreslili nebo že vytvořili tu mapu ze starších jako map, které už nám nejsou dochovaný a vidíme tam prostě Antarktidu bez ledu, vidíme tam prostě věci, které a s úžasnou přesností. Jak si vlastně jednak tuhle schopnost vysvětlujete, protože prostě my jsme to dokázali až někdy v 19. století s takovouhle přesností a vůbec to, že mohli zobrazovat vlastně Antarktidu bez ledu a takovýhle zajímavosti. No, tak já jsem tu mapu Antarktidy bez ledu teda neviděl. Tady jde o to, jestli to nebylo způsobené tím, že zkrátka tam nikdo nedojel, takže nevěděl, že ta Antarktida v těchto těch teda stoletích, že teda byla pokrytá celá ledem, že se tam dalo podél pobřeží snad jenom jezdit v těch nejteplejších měsících, že jo? Takže tam prostě nakreslil zkrátka moře, no tak co by tam měl kreslit jinýho, že jo? Jsme se asi nepochopili, na té mapě je... Jo, Antarktida, ne Arktida, Antarktida. Jo, Antarktida, jsem se blbě vyjádřil. Antarktida, no tak Antarktida bez ledu, no tak to je stejný problém. Teď to byla hypotéza, že jestli to bylo v době, kdy on vůbec nevěděl, byla to jenom hypotetická země, kterou předpokládali, nebo kam vlastně nikdo se nedostal, no tak co by si tam nakreslil ty, no tak bys tam nakreslil prostě nějakou souš a nenapadlo by tě, že tam máš nakreslit 3 kilometry ledu na tom. To je jasný, nicméně to, co je tam podstatný, já furt chápu, že to není viditelný, je, že ty, jak se tomu říká, ty obrysy prostě té země, předěl jo. země, že právě jo. koresponduje s tím, jak s dnešníma satelitníma snímkama bez toho ledu. Jak to někdo mohl s takovou přesností už, to je jedna záhada, taková přesnost vůbec, ale jak to, že to dokáže nakreslit, když to bylo pod ledem, jak oni vůbec neměli žádný schopnosti jako zjistit, jak to jsou už vlastně ve skutečnosti. No, tak to je opravdu záhodologická otázka, to tady teďko na to nemám žádnou odpověď. Rozhodně další téma na připravení se na příště. A jako poslední dotaz tady k tomu tématu, který si myslím, že trošku souvisí, vy jste ho i nakous, že je dneska psáno spoustu a spoustu různých knih, který zavání jako nějakou tou ezoterismem nebo prostě nějakým jako matením pojmů, tak jedno z nich jsou vlastně i slovansko-ajrijské védy, kde jsem se teď dozvěděl slovíčko Ingling, že vlastně jsou takhle jako nazývaný vlastně ty lidi, kteří věří tadyhle s těm povídačkám, vlastně výmyslům, a je to vlastně sebevražený, tak proto možná by mě zajímalo, jestli jste slyšel o tom slovu Ingling, jestli to nemá nějaký jako původ. No, to jsem slyšel, to slovo, a nejsem teda teďko přímo připravený, jako abych na tohleto detailně odpověděl, ale to myslím, že jsme i spolu natáčeli, co si já myslím teda o těch slovensko-arijských védách. Je to všecko nesmysl, je to postavený právě na takový jako na takovým jako sibirským nebo ruským patriotismu v jisté skupině lidí. To je potřeba říct, že to není něco masového, čemu by zkrátka věřila celá Sibiř, ale k tomu mám co říct, že jo? Protože když právě se znalostí védštiny se člověk podívá na mapu Euroázie, tak tam najde tolik názvů místopisných pohoří a řek a podobně, které jsou právě védského původu, že chápu docela, že to může nějaký lidi na Sibiři přesvědčit o tom, že zkrátka ty Véďani a ta védská kultura, že byla tam a že odtamtud se teda potom ty Árijci domnělí jako teda posouvali nebo dělali výboje na jich, až se dostali do té Indie
době, kde podle této laické teorie úplně nesmyslný naučili brahmany véčtinu a sanskrt. Je to nesmysl z mnoha důvodů, především z toho, že se po této tradici teda védský nedochovalo v rámci teda té ruštiny a té ruské tradice sibirský vůbec nic a že naopak právě všechny ty názvy, které se dají číst sanskrtem, těch pohoří a řek a podobně, jako ostatně i v Evropě, tak vycházejí právě z té obrovské tradice védské, která byla zakladatelem celé naší lidské kultury a že mě přirozeně teda tyhle ty názvy těch řek a pohoří se védsky dávaly, jo, takhle. No. Tady k tomu asi jenom dodám, protože my jsme to trošku i rozebírali a věřím, že se k tomu i dostaneme do budoucna, bylo by fajn, kdyby třeba do diskuze šel někdo, kdo tyhle ty názory zastává a má k tomu jako podklady, aby jsme jednotlivý interpretace vlastně mohli srovnat, tak kolega právě se tímhle taky zabývá, z koncepce taky vnímá, jak je to ta provokačně imitační čimonost, takže vytvářená prostě na míru, na tu poptávku nebo na tu senzace chtivost. A tam mě zaujalo, že to jsou knížky snad psané teprve v devadesátkách, že to je prostě relativně nová věc vlastně. Jo, jasně, samozřejmě. To je prostě novodobý proces, který bude narůstat pravděpodobně. Uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet v Rusku. Výborně, tak jestli nemáte nějaký pár slov na závěr, tak já bych tuto část pro teď ukončil. Výborně, tak to ukončíme. Tak jo, tak děkuju za sdílení povídání a bádání a loučíme se s vámi diváci i s vámi pane. Naschledanou. Baterka ti funguje, jo? Baterka tam je, tam by měla těch 27 minut vydržet. Když tak máme náhradní. 27 minut? To mám vždycky 27 minut, pak se to vypne, takže ty to zjistíš, protože tam něco bude blikat, nebo? Jo, tam bliká červený to a ještě tam já vidím i ty čísla vpravo dole. To už jsem se taky naučil. Původně jsem si to neměl otočený a pak jsem si nevšiml, že se to vypilo. Povídal si půl hodiny dál s někým. No, přesně. Takže to už teď víme. Krásný. Tak, můžeme na to. Já možná se ještě takhle posunu víc do záběru.